chvilku to docení do soukromých závodních aut. Jak se těšíme na dnešní závod? Nejvíc! No, příprava byla velká. Počasí je teda všelijaký, ale uvidíme. 10 kiláčků. Ano, ano. Těšíme, dotěšíme. To jasně, značený. 5. Historická tabulka na 3. Těším se hodně. A kolik běží? 5 vlastně? 5 kilometrů. No, já jsem asi po čtvrtý a těším se moc a doufám, že se udělám osobáček. Jak se těšíme na dnešní závod? Těšíme a počasí, aby bylo krásný, doufáme. Dobrý den, jak se těšíme na dnešní závod? Těším. Kolik běžíme? 10? 10. Dobrý den, těším se moc, děkuji za optání. Dobrý den, těším. 10? 10, no. Za kolik? Hodinu něco. Mají velice zdařilé okupávku svých prvních. To bude prvníkrát závod v mojemu životě. Jo, tak snažím se, bylo by to dobrý. Přes ten běhám, 5 kilometrů. Křížové desítky. No. tak jako lehce zdravě, samozřejmě. Žádný přehážky. 5 nebo 10. No tak z dálky. Běžíme až za půl hodiny, tak ještě dobrý. Jo. Já 10. Tak a se podaří. My jsme ten pašky, že jo? Jo. Ty sprinty. My to tady dáme. Jistě. Dobrý, připraveni jsme. 10. Prosím. 10. 10, no. Žitko 2025. To jako na posu jsem první, že jednoznačně, když nikdo neběžel. Nikdo jiný už na posu neběhá u nás. No, co říkáte? Co, že na posu? Na posu jsem určitě první, to nikdo neběžel. To běžel celou trasu. No. Jo. Další závody. Mít sebou v ruce nějakou tajnou zbraň v podobě nějakého gelu, leťáku, nebo jakéhokoliv dalšího doplňku, který vám pomůže zvládnout tu porci kilometrů nebo případnou regeneraci. Na 10 kilometrů. Velmi rychle. Je to ještě hluboko. Stále čekáme na první ženu. 17:45:76. Do posledního metru a to se vyplácí. Ještě stále běží pod 40 minut na desítku. Je to doma! Pána neznám, ale možná. To neprojede, vejte, že jsi. No, a já bych tam byl tady.